Čau, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude takový povídací, bude to vlastně téma rok v zahraničí na střední škole. Takže jestli vás tohle téma nezajímá, nechcete o tom nic vědět, tak tohle video radši vypněte, protože to není nic pro vás. Tohle video dělám pro lidi, kteří se o to zajímají, chtěli by třeba jet, ale nevědí, co pro to udělat, nebo vědí už, co pro to udělat, ale chtěli by vědět nějakou vlastně zkušenost, nějaký zážitek. A já vám to tady teď všechno povím. Tohle video bude asi trošičku delší, takže mějte trpělivost, dostanu se ke všemu a jdeme rovnou na to. Takže co to vůbec je vlastně jet někam na rok, jako jak to je, proč, kdy můžu jet a tak. Může jet každý na střední školu, ale je to omezený věkem samozřejmě, takže musíte chodit na střední školu a musí vám být 15 až 18. Vlastně většinou ty agentury, když už vám je 18, tak už vás jakoby neberou. Musí vám být 18, až když jste na tom programu. Takže nejčastěji se jezdí asi ve 3. ročníku, já jsem teda byla už v druháku a jsem za to hrozně ráda, protože když jsem přijela, tak jsem se rozhodla, že pojedu ještě jinam, že vlastně chci poznat nějakou jinou zemi, naučit se jiný jazyk, ale o tom bude když tak jiný video. Když teda se rozhodnete, že byste někam chtěli jít na rok, tak je dobrý řešit kam. Je možná lepší si vybírat to, kam jet podle té země, jaká vás třeba zajímá, protože angličtina není jenom v Americe a může vás zajímat třeba Nový Zéland. No a teď vlastně to všechno začalo. Ty přihlášky je vlastně nejlepší odevzdat co nejdřív. Takže když je teď vlastně rok 2000, teď bude září 2015, tak je nejlepší teď začít řešit tu přihlášku, abyste v září 2016 mohli jet. Je to docela dlouhý proces a není to jako, že no pojedu na rok do Ameriky, jo, dobrý, jedu, čau a jako za týden jedete. Vůbec to tak není. Je to jako složitý proces, ale není to nic těžkého. Já jsem se třeba rozhodovala už někdy v prosinci u agentury AFS, ale nakonec to nějak nedopadlo a tak jsem to jakoby neřešila, že to zkusím až ten další rok, že jakoby je možná i moc brzo a že pojedu až po tom 2. ročníku. No ale pak jsme nějak našli jednu agenturu a bylo nějak začátkem dubna a oni snad 15. dubna uzavírali všechny ty přihlášky a už jako to nešlo, takže já jsem to nějak hrozně chaotický, musela jsem si všechno vyřídit během strašně krátké doby, takže určitě je lepší, když na to máte víc času, protože co to vlastně vůbec obsahuje? Musíte vyplnit přihlášku a ta přihláška to není jako na stránku, tam prostě vyplňujete všechno možné, já už si přesně nepamatuju, jaký věci jsem tam psala, ale píšete tam hrozně moc o sobě věcí, i o vaší rodině, co děláte a takhle. Potom vlastně píšete motivační dopis rodině, vy to píšete někomu, koho vlastně vůbec neznáte a oni neznají vás, takže se musíte vlastně vychválit, napsat tam samý jako dobrý věci, ale napsat tam i věci třeba, které vám vadějí, takže když nemáte rádi děti, absolutně nesnášíte, tak tam určitě nepište, že by vám jako nevadilo být s dětma, prostě napište tam opravdu, nemám rád děti, prostě nemám třeba jenom starší sourozence a prostě nemám rád malé děti, nebo jsem alergický na psy, tak nemůžu být v rodině se zvířatama. A některé ty faktory vlastně ovlivňují to, jaká rodina si vás vybere. Mně třeba teda to byla taková blbost docela, protože rok přede mnou tam vlastně měli kluka z Česka, hostili poprvé a rozhodli se teda, jakože už nechtěli nikoho, ale pak je prostě přemluvil ten jeden vlastně chlap z té agentury, aby hostili znova a mě si vlastně vybrali kvůli tomu, protože jsem byla z Česka a to byl vlastně hlavní důvod a že jsem jakoby tancovala, hrála jsem na klavír a ta rodina byla hodně hudební, tak proto si mě vybrali. Další věc, co ještě děláte, tak u některých agentur posíláte jenom fotky, já jsem třeba dělala koláž z fotek
A já jsem si s tím teda docela vyhrála, mě s tím pomohl ještě jeden známý, takže já jsem tam fakt prostě různý obrázky, udělala jsem to dvoustránkově, jedno bylo jakoby s kamarádema, druhý bylo s rodinou, dole jsem dala ještě své malé obrázky, dala jsem tam typické věci, takže jsem tam dala českou vlajku, krtečka a ještě americkou vlajku jako na porovnání a to byl další důvod, proč si mě vybrali. Já jsem se jich právě pak ptala a oni vlastně kvůli tomu klukovi, co tam byl rok přede mnou, tak znali krtečka a já jsem toho dala na tu koláž, takhle dva obrázky krtečka a vlastně jim se to hrozně líbilo, tak si mě vlastně vybrali, no. A jako já jsem teda s rodinou byla naprosto spokojená, ale k tomu se ještě dostanu jakoby dál. No takže když tohle všechno uděláte, tak vlastně ještě vás čeká test. Já teď přesně nevím, jak se ten test jmenuje, bych se musela podívat, ale čeká vás test, to najdete na všech stránkách těch agentur, jakoby je to test z angličtiny, do jiných zemí se to myslím nedělá, jenom jakoby do Ameriky. Ten test je náročný, ale dá se to si myslím, je to snad 60 minut a máte nejdřív reading snad jenom, takže tam čtete, zakroužkáváte různý otázky a tak a pak máte listening a tam je taky snad kolem 70 otázek a zaškrtáváte ty správný, ale já jsem jako ze začátku je to právě hrozně jednoduchý, takže tam nazbíráte ty body, ke konci už to bylo těžší, tam už pak byly texty, které jsem jako moc netušila, o čem to je. Ale na nějaký to minimum bodů se to myslím dá udělat, když teda neumíte říct anglicky jenom hi, my name is, když trošku něco umíte z té angličtiny, tak si myslím, že to není těžký. No a teď vlastně co, tak odeslali jste všechny přihlášky, všechny fotky a já nevím co a teď prostě musíte jakoby čekat. Čím dřív to odevzdáte, tak tím je jakoby větší pravděpodobnost, že dřív budete mít tu rodinu, takže když to začnete řešit teď, na ten školní rok 2016, tak je možný, že už třeba v prosinci budete mít rodinu. Ale jelikož já jsem to vlastně řešila až takhle úplně nakonec, tak mě umístění do rodiny přišlo až v červenci, na začátku července a odjížděla jsem snad 1. září. Někdo už odjíždí v červenci, někdo v srpnu, někdo až v tom září, to zase záleží, kam vás umístějí a tak. No taky k tomu umístění, ještě jsem se chtěla dostat, tak vlastně vy si nevybíráte, jakože byste chtěli do Kalifornie, do LA, prostě jo, tady budu někde v Hollywoodu u nějaký rodiny, super. To tak není, prostě snad, já jsem byla teda z ASE v Americe a mohla jsem si vybrat oblast, takže jsem třeba řekla, že nechci bejt na jihu, ale že bych radši třeba západ. Oni vlastně tu moji přihlášku tam pošlou do té oblasti a vlastně rozešlou to těm rodinám a nechají jim to různě jakoby kolovat, když se to tak dá říct, a ty hostitelské rodiny si vlastně pročtou. Ty třeba jim dají 10 studentů a oni si to pročtou a řeknou, jo, tohodle chcem. No a mě se teda takhle vybrala rodina, byli to teda starší lidi, měli jenom jednoho syna, ale taky už staršího, 24 mu je teďko, myslím. Já jsem tam byla 2012-13, takže byl prostě starší, ale to mě vůbec nevadilo, protože já mám vlastně taky staršího bráchu, takže mi to jako v podstatě vůbec nevadilo a měli teda 2 psy a 3 kočky, já jsem tam jako psala, jako že mám psy ráda a tak asi taky jako kvůli tomu si mě vybrali. Byly teda jako fakt super, my jsme si hnedka jakoby začali psát, já jsem jim hnedka napsala e-mail a to je důležitý udělat, jak si vás ta rodina vybere, tak je důležitý, abyste jim napsali e-mail, jakože děkujete, že si vás vybrali, že děkujete, že jako tam u nich budete moc bydlet a takhle, protože ty rodiny to dělají zadarmo, oni z toho vůbec nic nemají, ta agentura jim nic neplatí, vlastně všechny ty peníze, co vyplatíte té agentuře, tak je prostě na různý pojištění té agentuře, že to zprostředkovává a tak, ale ta rodina za to nic nedostává, což je podle mě super, protože ty lidi to prostě chtějí dělat, chtějí jakoby se otevřít, chtějí vám ukázat tu kulturu,
pomoct vám s tím jazykem a začlenit vás do té rodiny, což si myslím, že je hrozně super, než když by za to byli placený, tak by to byla taková trošku povinnost, ale tohle je prostě z jejich vlastní vůle. No a pak teda se blíží odjezd. Já jsem vůbec nevěděla, co si mám zbalit. Takže zbalte si opravdu minimum. Já si myslím, že já jsem se snažila balit minimum, ale stejně jsem z toho vzala hodně. Fakt si nic jako neberte. Jestli počítáte s tím, že tam půjdete nakupovat, tak si nic neberte, protože já jsem tam přijela a měla jsem prostě velký kufr a pak ještě takový menší a jakoby kabelku. No a byla to hrozná chyba, já si myslím, že by mi stačil ten velký a jenom polovina věcí z toho, protože jsem pak stejně jakoby to tam nechávala spoustu věcí a protože jsem si koupila prostě nový věci, tam to oblečení je fakt levný, jako jasně, když půjdete do nějakého Guess a tohleto, tak to bude o něco dražší, ale prostě furt tam jsou jakoby ty značky, co u nás i jsou hodně drahý, tak tam jsou o dost levnější. Takže já jsem si tam prostě nakoupila hromadu oblečení. Já jsem teda odjížděla toho 1. září, letenku si zajišťujete sami, zase záleží, s kterou agenturou jedete, ne všechny agentury to tak mají, některý tu letenku už mají v ceně, takže zase hrozně záleží. Pak jsem teda odjela, přijela jsem tam a byla jsem teda hodně nervózní a když jsem pak vycházela z toho letiště, tak jsem byla taková jako jaký budou, jo, a takhle, ale hnedka jakoby jsme se objali a tohleto, jeli jsme k ním domů. Prostě jako hnedka to bylo takový jako dobrý. Já když se na to již vzpomenu, tak jako to bylo takový štipný, no. Já jsem úplně přijala, mě a ty stávají do parku s psama, jako já jsem taková jo. A pak prostě, jak jsem byla taková ze všeho nadšená, tak jsem vůbec nebyla unavená. Ale pak prostě ten 9hodinový posun na mě asi po hodině v tom parku úplně jako přicházel a já úplně, ježiš, co budu dělat, já asi umřu prostě, jo, chtěla jsem mi strašně spát. Takže jsme pak přijeli někdy ve 4, já jsem si okamžitě šla lehnout a spala jsem. Pak jsme měli snad druhý den, jakoby takovej meeting ještě s jedním jakoby koordinátorem té oblasti. To jsou vlastně dobrovolníci z té agentury, který jakoby se starají, aby ten student jako měl všechno, byl v pořádku a takhle, takže jednou třeba za měsíc vám zavolá a vy mu řeknete jo, dobrý nebo špatný, prostě tohle se mi nelíbí, já bych chtěla vyměnit rodinu. Jako ta možnost taky je vyměnit rodinu. Já jsem teda s rodinou problém neměla, takže já jsem jako vždycky jenom jo, všechno dobrý, tak čau, víš co. A to bylo všechno. Já jsem teda začala chodit do školy snad 4. září, 5. září, tak nějak, oni to tam, ještě jsem teda neřekla, kde jsem vlastně vůbec byla. Byla jsem v Oregonu, v Milwaukee, což je kousek u Portlandu a jestli neznáte Oregon, tak je to hned ten stát nad Kalifornií a Kalifornii všichni znáte. Já bych se chtěla dostat k tomu jakoby samotnému životu na té střední škole, co jsem tam třeba dělala já, jak to probíhalo a tak. Já jsem teda, ještě než se začal chodit do té školy, tak vy si musíte zvolit předměty. Většinou to volají už dřív všichni ostatní, ale protože tam přijedete až takhle později, tak si to volíte těsně před tím začátkem školy. Musíte mít povinnou nějakou matiku, ale tam jsou různý úrovně, jako jak všichni říkají, amíci jsou blbí, tak není to úplně tak, protože vy si tu úroveň můžete zvolit. Takže já jsem třeba byla na škole, kde bylo 1000 lidí. Takže jo, z těch 1000 prostě třeba 20 má úplně tu nejvyšší úroveň matiky, která by se dala vlastně rovnat matice třeba na Gimplu, jo. Ale já nejsem moc jako matematický favorit, nemám matiku ráda, tak jsem tam dala algebru 1 nebo 2, teď nevím. Nebo něco mezi tím tam snad bylo dokonce. A to bylo vlastně takový jednoduchý, já jsem furt měla jako nebo Ačka v podstatě. Vždycky jako mi ta učitelka napsala smajlíka a takhle, byla jsem jako za hrozně chytrou. V té třídě vždycky jako, ty to počítáš bez kalkulačky, víš co, prostě hustý, jako jo, a já to prostě úplně největší matematický kápo, přitom tady prostě z matiky jsem ráda za 3. Potom musíte mít jazyk, takže já jsem měla angličtinu a tyhle ty předměty, jak oni mají ty freshmen, sophomore, juniors a seniors, tak já jsem vlastně byla jakoby senior, jakoby měla jsem s ním maturovat,
ale byla jsem v té juniors jako classes, takže jsem měla vlastně děják ještě musíte mít, takže dějepis jsem měla s těma juniors a ještě tu angličtinu. Protože i ta angličtina, oni snad říkali, že jakoby v tom 4. ročníku je to nějaký takový, nevím, že jako je lepší, když budu v tom 3. Takže jsem byla vlastně s lidma v mém věku v tom 3. protože oni to mají vlastně o rok níž, protože mají 8 let základky, pak 4 roky, takže já jsem měla být v Česku ve 2., tam jsem byla se 3. což byly jakoby ty druháci, takže všichni stejně starý a ty nade mnou byly jakoby 3., takže byli o rok starší než já. Ta moje rodina věděli, že jako hraju na piano a tohleto. No a tak hnedka jako šli za tím, že znají toho učitele, jako že tam mají kapelu a tohle, takže hnedka jsem jako jeden předmět byla kapela, bylo to teda dechová kapela. Já jsem tam vlastně hrála různé věci, jakoby činely a takovýhle věci na buben a takhle jsme tam hráli. A když se na to tady vzpomenu, tak fakt super zážitky. Ta moje hostitelská rodina věděla, že tancuju a oni tam měli vlastně dance team. Je to něco jiného než roztleskávačky. Roztleskávačky, ty si roztleskávali, my jsme tancovali. Když to tak řeknu, jako nemám nic proti roztleskávačkám, ale oni tam dělali přesně jako v těch filmech, vždycky na každém basketbalovém zápasu, fotbalovém zápasu, tak tam dělali prostě MHS, protože jsme byli Milwaukee High School a my jako tanečnice jsme přetancovávali, jezdili jsme na soutěže a tohleto. Bylo to úplně to nejlepší, co jsem mohla udělat. Fakt, jestli děláte nějaký sport nebo i neděláte a chtěli jste něco třeba i zkusit nebo tak se tam určitě zapojte. Oni vás na 99% vezmou. Mě dokonce vzali do varsity týmu a tam se většinou ty lidi dostávají až třeba po roce, po 2, co jsou v tom týmu, až většinou ty 3., 4. tam jsou. Ale mě z toho tanečního týmu teda vzali do těch varsity, no a bylo to něco fakt úplně úžasného. My jsme prostě měli tréninky 3x, 4x týdně, od 6 snad do 8, do 9, prostě 2-3 hoďky a já jsem si to naprosto užívala. Měli jsme i jakoby sezóny, takže nejdřív jsme dělali nějaký hip-hop, pak s těma pom-poms takhle jakoby, pak nějakou lirickou skladbu a v prosinci jsme vlastně začali trénovat na mistrovství Oregonu a to byla zase jakoby úplně jiná skladba, byla to skladba snad na 4,5 minuty. Strašně jako dlouhý, jo, ale bylo to něco naprosto skvělýho, já v tom týmu mám ty kámošky doteď vlastně, teď za nima pojedu, takže já jsem si s nima strašně padla jakoby do voka, oni mě hnedka jakoby strašně přijmuli mezi sebe. Nejdřív teda jako taky si nemyslete, že prostě po měsíci už tam budete mít nejlepší kámoše a že všechno bude OK, to zase jako ne. Chvíli to trvá. Za prvý, když tam přijedete, tak většinou teda nerozumíte ničemu. Já jsem první den tam jako tak seděla, třeba i na tom obědě a takhle typický ten oběd, teď tam to nosili a tohle, já teď ani nevěděla, kam si mám sednout. Naštěstí jsem byla už jakoby se podívat na tom tanečním týmu, takže mě ty holky zdravily, já jsem vůbec nevěděla, kdo to je, ale všichni jako hej, a tohle to pojď k nám, víš co. Tak já jsem tam sedla, vůbec jsem nevěděla, o čem se baví, o čem je řeč, když se mě na něco zeptali, tak jsem jako přikyvovala, takže to chvíli trvá. Takže vlastně tohle to chvíli trvá, než vy se vlastně do toho dostanete, do toho jazyka. Mě to trvalo tak měsíc, 2, než jakoby jsem začala chápat, o čem se baví, mohla jsem se zapojit do konverzace, nemusela jsem jenom takhle kývat hlavou a pak se to překulilo, já bych řekla po těch Vánocích a to jsem si to jako fakt začala užívat, začala jsem jako víc i třeba po škole se vídat s těma kamarádama a takhle, začalo to být takový jako fakt, kdybych tam žila, jo. Do těch Vánoc to bylo takový i nevím, možná i tím počasím a tak. Pak to prostě začalo být takový úplně super, začala jsem si to hrozně užívat. Vlastně našla jsem si tam i ty kamarády hlavně v tom týmu, protože když chodíte jenom do té školy, tak ty předměty máte pokaždý s někým jiným a oni se tam už většinou jakoby všichni znají, mají ty kamarády a takhle, takže je strašně těžký jakoby se s někým začít bavit, protože jako asi jako ne každý úplně přijde a čau, já jsem Terka a jsem tady nová a tohle, jako oni se budou zajímat, když jste noví.
Takže takhle si ty kamarády, já jsem si taky našla takhle jenom ze školy ty kamarády, ale prostě ty lepší kamarádi byli vlastně z toho dance týmu nebo i z té kapely. Takže určitě doporučuju, většinou tam je hrozně moc možností. Když jste na malé škole, tak je to zase o něčem jiným. Protože když to bude škola, kde bude 200 lidí, tak oni o vás všichni budou vědět a všichni se o vás budou zajímat. Když to bude škola, jako jsem byla já, kde je 1000 lidí, tak většinou 3/4 lidí tam ani netuší, že tam nějaký exchange studenti jsou. Určitě doporučuji něco začít dělat. Jsem taky i chtěla říct, že jakoby počítejte s nějakým kapesným a záleží zase na tom, jakoby, co si budete kupovat a tak. Já jsem si tam třeba koupila SIM kartu, kde jsem měla nějaký určitý, jsem mohla propsat, provolat a měla jsem tam internet a to mě stálo snad $50. Potom nějaký výdaje, jestli za nějaký oblečení a takhle. Jídlo ve škole mi teda platila ta rodina, což nemuseli, ale dělali to, dávali mi vlastně šek, nebo ten táta to platil přes internet. Jenže mě do peněz lezlo hrozně jakoby ten dance team, protože je to drahý a jakoby platili jsme docela dost. Já teď nevím přesné ceny, přesné částky, ale za každý měsíc to byly nějaký určitý peníze, protože oni jakoby, třeba já vám tady ukážu, jsme měli třeba když jsme se připravili na to mistrovství, tak jsme měli takovýhle trička, kde je teda State 2013 Possibility for Better Days, což byla naše skladba, vlastně jakože možnost pro lepší dny. Tohle jsme my, ty seniors, vyfocený. Já jsem tady ta. Tady ta. A tady z druhé strany je teda Milwaukee High School, je tam dance team napsáno a tady jsou vypsaný jakoby ty lidi, kdo tam je v tom týmu, kdo nás koučoval a tak. Zase já jsem tady napsaná, seniors Tereza Marková. A vlastně tohle hrozně jakoby leze do těch peněz, oni jako zas to bylo hrozně hezký, jo, jako co oni pro nás všechno udělali a teď na těch soutěžích ty rodiče jak byly i zapojený a tak, nebo třeba i tady jsme měli tuhle mikinu, jo, jinak jejich školní barvy byla vlastně zlatá a taková jakoby maroon tomu říkali, takže proto máme takovýhle mikiny jsme měli, zas tady je Milwaukee Dance Team, tady je moje jméno, Tereza. A tohle vlastně je toho strašně moc. No a i s tím dance teamem teda jsem se chtěla dostat k tomu, že jsme na tom mistrovství nakonec skončili druhý, což já jsem za to třeba byla hrozně ráda. Některý holky byly takový uražený, protože rok předtím byli první a my jsme to prohráli asi o půl bodu, tak byly takový uražený chvilku, ale takhle vlastně je ta medaile. A tady je vlastně, co jsme dělali, takže tady je Dance and Drill, 2013, 5A Small Division, second place. A tohle je vlastně mapa Oregonu, takže si myslím, že je to taková docela dobrá vzpomínka. A vlastně taky během toho školního roku jsou takový ty typický věci, co znáte z těch filmů, takže Homecoming, Halloween, to jako k tomu není moc co dodat. A potom prom, typický, jako kdo se mě zeptá, s kým půjdu, šaty, hrozně okolo toho, jako dělají to, takovej firmu, ale já jsem šla nakonec jakoby se svýma kamarádama. Měli jsme pronajmutý party bus a bylo nás tam tak 20, strašně moc lidí. Pak jsme se jakoby fotili v těch řadách a tohleto. Hrozně moc fotek okolo toho a ten samotný prom, mě to moc nebavilo, jakoby, jo, spíš ty věci okolo, na večeři a tohle, jak jsme tancovali v té limuzíně nebo v tom party busu, ale ten samotný prom byl jakoby asi 2-3 hodiny a nic moc tam nebylo, jako tancovalo se, jo, a to bylo všechno, teď tam všude byly takhle rozkládaný ty učitele, aby náhodou jako se něco nestalo, aby náhodou někdo neměl třeba nějaký alkohol nebo takhle, takže tam byly tak jako to a my jsme mysleli, že pak bude nějaká jako after party, ale nakonec toho nějak sešlo, takže jsme jeli domů a akorát jsme měli s těma holkama jako přespání a to bylo celý. No a potom přichází graduation, kterou já jsem teda absolvovala.
ale není to vyloženě, že dostanete diplom. Já jsem dostala jako jakoby certifikát, nebo vypadá to stejně jako diplom, ale je tam napsáno certifikát. Vypadá to teda takhle. A tady je tohle je ta moje škola. Tady je Milwaukee High School, tady je moje jméno, certificate of attendance, jakože jsem tam docházela, nějaký podpisy a tak. Jo, akorát strašně vtipný bylo, že my jsme tam takhle chodili, teď tam byli prostě nastoupeni ty studenti, jsme tam seděli, teď všichni vstali, teď byl proslov, sbor zpíval, jo. Pak jsme tam takhle chodili, oni jako, jo, Tereza Marková, potřásli vám rukou nevím kolik lidí, dali vám ty desky a v tom nic nebylo. Takže to bylo hrozně vtipný, že vám vlastně dávali prázdní desky a až potom, jakoby v zákulisí, tak jsme čekali frontu, aby jsme si vyzvedli vlastně ten papír a mohli jsme si ho tam dát. To mi přišlo hrozně vtipný. No a ještě jsem vám chtěla ukázat, já jsem vlastně měla takový ten černý hábit, ale ten jsem si sebou nebrala. Přesto vlastně jsme měli tohleto. Jo, takhle zase tady je MHS, Milwaukee High School, ten rok. Potom jsme měli ty čepičky. Tady je ten tassel, tady je 2013, teda protože jsem maturovala 2013. Takhle ty čepičky jsme měli, když jsme jakoby odmaturovali, tak jsme si to přehodili, jo, pak tam s tím všichni házeli, ale já jsem to nechtěla ztratit, tak jsem to jenom tak jako vyhodila jenom tak jako to, protože já jsem ji neměla podepsanou, tak jsem se bála, že to ztratím, tak jsem to jenom tak vyhodila a potom ještě teda jsem měla tohleto a tomu se říká honor roll. Jo. Takže jako vy, když máte něco takového navíc, tak je to takový jako že jste dobrý, jo? Že jako máte něco jako extra, že jste dělali pro tu školu a že umíte něco navíc, jo. Takže já jsem to teda taky dostala, nevím jak to, jestli ten učitel mi to prostě chtěl dát, že jsem jako tam byla, protože ty studenti to dostávají právě, když tam jsou celý 4 roky. A to já jsem nebyla, že jo, já jsem tam byla rok, ale stejně jsem to dostala. Takže je to takový hezký, takový na památku. Po té graduation jsme vlastně ještě jeli na party, což bylo hrozně super, ale nebylo to žádný jako, že bychom se opili nebo tak, právě že naopak bylo to, hráli jsme tam hry, v bazénu jsme byli a takovýhle věci, jelo se až do 6 do rána, pak nás zase odvezli zpátky, bez mobilu jsme byli, takže to bylo úplně takový jako fakt si to užít spolu. A ještě teda vám chci ukázat jednu věc, jenom takhle, je to hrozně velký, hrozně těžký. Je to Varsity Leatherman Jacket, já nevím, jestli to třeba někdo jste o tom slyšeli, ale je to vlastně taková mikina Varsity, kterou můžou dostat ty, co byli ve Varsity týmu, nebo právě třeba v té kapele byli dlouho. A Varsity tým je něco, co vy musíte taky dělat jakoby delší dobu, abyste se do toho týmu dostali, ale já jsem právě v tom tancování se tam dostala hnedka a pak jsem teda dostala takovýhle Jedno je tohle, to je teda za sport. Já jsem teda zapomněla říct, že když taneční sezona v březnu skončila, tak jsem začala dělat atletiku. Tady jsou vlastně ty jakoby baletní bodky. A tohleto zatím je vlastně pro tu kapelu a tady je nota. Tam moje jméno, je tam 2013, takže tak. Tady je Milwaukee High School a pak tady ty věci ještě, tak to je vlastně z toho, tohle je za music, že jsme vlastně s tou mojí kapelou byli i na mistrovství jakoby Oregonu s tou kapelou, tam jsme byli snad 7. Teď nevím, jako docela dobrý místo. A pak mám ještě tuhle, kterou tam ještě stále nemám přidělanou a to je z toho tancování, protože oni ji nějak neměli, takže mě ji tam mamka hostitelská objednávala přes internet a pak mi ji vlastně posílali do Česka, takže já ji tam furt ještě nemám danou. Pak teda odjíždíte domů a je to těžký, nechce se vám, já jsem vlastně den předem, já jsem odjížděla někdy v 8 ráno, řekněme v pondělí v 8 ráno a v neděli ještě přišly moje kámošky, měli jsme jakoby přespání, nespali jsme vůbec, takže to bylo jako drsný pak. V letadle jsem aspoň spala, no. Je to prostě těžký, ale je to tak a musíte doufat, že se jednou za tou rodinou a za těma kamarádama zase podíváte. Já jsem tam byla 2012, 13, teď je rok 2015 a já tam vlastně pojedu.
Takže je to vlastně už 2 roky, co jsem tam teď odjela a hrozně se těším na tu rodinu. Jakoby, já když jsem odjížděla, tak jsem hrozně brečela, snažila jsem se, jakože ne, že je dobrý, ale brečela jsem strašně. Ale je to tak, jakoby to k tomu i patří. Nejdřív, když odjíždíte, tak si říkáte, tyjo, rok, to je dlouhá doba. A když přijedete, tak zjistíte, že nic vám neuteklo, že je všechno stejný, jako nic vám tady neuteče. Všechno je úplně stejný. My když jsme jeli z toho letiště, tak já jsem z toho byla ještě víc zoufalá, že je všechno stejný. Že prostě do pokoje jsem přišla, tady se nic nezměnilo, jo, takže je to takový, vy si říkáte rok, dlouhá doba, ale není to dlouhá doba. Fakt, to byste museli vodit aspoň na 10 let, prostě rok, je to nic. Za prvý uteklo to hrozně rychle, ale neskutečně rychle. A za druhý prostě nic se nezmění, nic vám neuteče. Já jsem pak šla o rok níž, bála jsem se toho hrozně taky, jo, protože ta třída, jako s kterou jsem byla, tak jako, že byly super a takhle. V té nové třídě jsem si hrozně rychle zvykla, našla jsem si nový kamarády a vůbec toho nelituju. Takže určitě doporučuji jet. Já chápu, není to úplně pro každýho, ne každý může přijít domů za rodičema teďkon, hele mami, já chci prostě jet na rok pryč a teď už to stojí i víc. Já jsem jela, stálo to snad kolem 5–6 tisíci dolarů upozorňuji, a teď už to stojí snad 7,5 tisíc dolarů. Jo, takže je to i hodně znát cenově, ale já si myslím, že to stojí za to. Třeba můj táta říká, že líp by peníze investovat nemohl, než do tohodle. Což je asi teda pravda, protože mi to určitě dalo spoustu věcí. Nevím, co víc k tomu dodat, no. Jestli máte nějaké otázky k tomu, můžete mi napsat i třeba na e-mail teres.marková@gmail.com a nebo mi to napište dolů do komentářů. Když by bylo třeba hodně komentářů, můžu udělat i jako druhý video, kdyby fakt byly nějaký konkrétní otázky, jo. Tak mi to určitě napište, já na to strašně ráda odpovím, i strašně ráda jakoby předávám tuhle moji zkušenost lidem, kteří by třeba chtěli jet. No a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!